OK. Dneska si zkusíme Jakera mít. Věřím tomu, že to bude strašně mega. Aspoň jsem to teda viděl na YouTube. Ale kdo ví. Toho jsem mít nehrál. Takže jdeme na to. Nevím, co si koupíme. Viděl jsem, že se staví power trady. Takže bych to koupil asi takhle. A pak se stavělo nějaký... Moment, tohle. Witchblade. Si potom postavíme taky. To je dobrý. To je hodně dobrý. Tak, jako první si dáme asi kvéčko. To je hodně respektive celý Jakero je Ečko je taky hodně dobrý. Shard bude taky hodně dobrý. No prostě celý Jakero. Celý Jake. No. Na midu budu mít asi popku. Pravděpodobně. Nebo Morflinga. Ale asi tu kvopku spíš. Jako nechce se mi tam mít úplně prvnímu teda no. PKčko má stun. Cast off the lines. We embark for battle. Ty vole, pojď. Ale a toho dáme. Toho dáme jak nic. Nice. Tak jo. Koupím si ty power trady jako první. Že bychom tady měli Lunu na midu. Jestli jo, tak je to za mě ta lepší varianta než popka. Tak. Jsem bardu. Tam je podle mě bude nenávidět, vole. Ta Luna. Jsem myslel, že si poslal zhruba salvu, ale... Ne, asi ne. Ještě jsem nepoužil žádný heal teda. Aha. Vem si to Ečko. To deny nebez. Ne. OK. Má. Kámo, to musí být strašně otravné. No, dám si to Ečko ještě na další level. Ale ty vole, HPček moc nemám teda teď. Kurva! Ale nic, já se budu muset asi poslat nějaký heal. Tak. Já bych ji teďka podle mě zabil. Yes. Nice. Nice, hodně nice, hoši, zatím. Vyhráli jsme mid. Máme power ready.
Hnedka bych ji tam asi lupnul takové kvéčko s Ečkem. To je strašně otravné, to Ečko. Tohle mě tolik nepálí, to vodní. Tyhle, pojď. Oj. Už to má 3. level, brácho. Jak se jmenuje ten, co jsem si chtěl koupit? Nevíte někdo, boys? Si jedet? Ne. Yes. OK. No. Bereme se asi celkem fajn, máme 5 killů jako tým. Ale i tak zase jí tam švihnu jedno Ečko. Ty vole, podle mě jako s ultinou bych jí dal. Máme celkem dobrý regen, takže... Mohli bychom si ji trošku nabejtit, ne? Potřebuju teda 440 money, což je dost. Ale já bych tady mohl sebrat nějakou runu, ne? Kde se spawnujou. V 6. minutě. Dole je runa, no. Bych si mohl vzít. Já nevím, kolik to regeneruje. 80 bodů money. OK. Tak ji dáme. Asi jo, ne? Trošku bych ji nabejtil. Když ono to možná ani nebude třeba to ultina, když na to koukám. Nice. Ty vole. 3 killy. Paráda. Pušnem asi. Vezmeme si attack speed. Ten je hodně dobrý na Jakera, protože má vlastně své útoky potom. On ještě není ani 6. No. Hej hoši, tohle je tak otravný, ty vole. Teď naportil full a už je na půlce HPček. Ale já bych si měl asi dávat trochu pozor, protože moc HPček nemám taky. A mohl by přijít gang, přesně takhle. Ale Archer je asi v klidu. Ty vole, já ho ještě sundám. OK. Nečekal jsem. Dobrý. Tak. Potom půjdeme orchidku, už postavíme ten Astral, jak se to jmenuje? Witchblade, OK. Luna to asi už vzdala. Nedivím se. Taky by byl asi nasranej. A nevím, jestli půjdeme pušovat dál teda, nebo si půjdeme do džungle. Asi bych pušnul klidně. Ona tady je port. Okay. Ale jako myslím si, že by mě mohl někdo ganknout, takže asi radši půjdu pryč. Možná bychom mohli naportit dolů, na tu popku. Že ta nám asi odportí, no. Ale co? Můžeme pušnout bot. Farmu máme dobrou. Takže jim trošku pušneme linku. Pomůžeme jim tady na tom botu.
Takže WTF? Nikdo to nedefuje tady. Hodně nice. Mám trošku problémy s manou, ale to by asi měla vyřešit ta orchidka, si myslím. A to jsou iluze, OK. Ale 1,5 regenerace many. To je hodně fajn tam. Už. Už nem tady. Možná dám na automatiku. I když ne, ono se to hodí to castit spíš. Takže je na 5. On mě asi sundá, jako ne, když budu proti němu. No, OK. Ještě jsme dostali item. Nevím úplně, co... Berem tohle. No, když možná jsem si mohl vzít něco jiného. Je to tady vybran? Není, hele. To bychom si mohli zregenerovat manu. Tak. A tango je nám asi teda k ničemu. Mid je free. Takže tam asi jdem. Protože se mi nechce nechávat farmit toho Archakera. A mohli bychom ho i sundat s tím sniperem. Když podle mě tady mají wardy asi. Nevím, ale podle mě on nás viděl. Jsem si měl poslat port, jo. Tak nepošlu takhle víc. A už ne. Zatím hodně v pohodě hra. Jako... Asi můžeme pušnout klidně ještě dál. Protože nikdo to nedefuje a momentálně se flatí nahoře. Dole je Morphling sám. Popka je nahoře. Mid nikdo nebrání, takže... Takže pušujem. To vypadá na hodně rychlou hru tohle, guys. 11. minuta, ty vole, a už pušujem pomalu Raxy. Tak jo, přišli defovat. Nebo přišla sama kvopka. Jako... Ty vole, já bych jí dal. Jestli portne na mě, tak jí dám. Asi ne. OK. Jdu dolů. Jsme toho Morphlinga. Ty vole, nice. Pěkně. Hodil hezky moc tu vlnu, že pak nemohl odportit pryč. To je, jo, na orchidku. Asi jde na jednu. Z toho nemají goldy. OK. I farmu mám docela dobrou, 71 creepů. Hej. Je nice. Zatím to hraju spíš jako hodně solo, ale tak ono se to i nabízí. Nebo tak jako nikdo mě nehantí, nepotřebuji s někým chodit. Linky jsou free. Morphling nemá absolutně vůbec nic. Podle mě šetří na Ethereal. A jako regulárně máme dobře pušnuto. Máme i docela late.
Já jsem ještě neumřel. Ty vole, pojď. Kdyby tady byl ještě někdo třeba. Tak. Teď jsem low docela, ale myslím si, že je úplně v pohodě proti týmu tady. Ty vole, to jsem pojebal asi. Nebo ne? Ne. Klidu. No asi v klidu úplně ne. Podportím asi back. Tímhle se asi nevyhyluju, co? Není regen třeba dole? To by musela být asi hodně velká náhoda, co? Vím. Holdy tady. Jsem si možná mohl poslat nějaký heal, ty vole. Nevadí. Dáme tady tu fontánu. Dáme Airshakera, jestli tady bude ještě. Nebo deč. Ty vole. Dobře, to jsem nečekal úplně. Mě hodně zastunoval, no. Ale jako tým si myslím, že v klidu úplně. Tender Radianci už na nic skoro má našetřeno. Sniper, Hellstorm. Za mě úplně v klidu. Přijde mi, že nemáme moc vardy, ale to mi asi jenom přijde. Tak, nevím, co dál koupit. Hurricane Typu. No, se bude hodit proti tomu Axemu. No, asi už nám to vypadá. Co to je tohle? Tak když tam někoho zabije, tak tam je tohleto socha, jo? Nice. Your middle tower is under attack. Ready. To je hodně dobrý pusher, Jakero, za mě. Jsem chtěl říct, že ta věž nám asi nezničí creepy, ale dobrý. A já můžu pushovat dál. Nice. Kamo, on nemá blinku? Go for real?
Pěkně, pěkně Rubik. Asi GG, no. To vypadá. Škoda, že to ovlivní jenom tu jednu tavernu, no. Jenom tu jednu Hraxu. Asi radši pušnu, než abych jim pomáhal, ne? Pěkný. Podle mě teď bychom mohli dát i ten mid. Tak moc. Přestávám být lehce jako dobrý. Těm keríčkům přijde. Nejsou nějaké neutrální předměty, nový jsou. Hodilo by se mně ten Vladimír, nebo ne Vladimír, teďka nevím, jak se to jmenuje, Vampire Tanks, nebo co? Nevím přesně. OK. Cheer, help! Nice, kámo. Tak to dědec. A teď jako absolutně nevím, co si mám dát za talent. A měl si jít asi pryč. Asi jsem si dal v pohodě talent, ten lepší. Asi už je to stejně jedno. Protože vedem jako dost. Tohle asi neotočí, si myslím. Gleipnir se kupuje na snipera. To mi nepřijde úplně jako dobrý item. Na něj, když jako jasně to klečko, no, ale to nedává zase takový damage asi. Tak. Nice, máme mega. Dobře, nemáme mega. Ty vole, to je damage. Nice. Jo, Vampire Tanks se to jmenuje. To potřebujeme tanks. Tak jo, teď už máme mega. A asi je to finální push. Co mám Morphling? Co staví z ultimate orků? Delinkenu asi bych řekl. Teda. Jako ten morf je prostě... OK, já asi orchidku vylepším. Na Bloodborne. Lol.
A asi může mít push, ne? Podle mě Javelin je hodně dobrý na Jakera. Protože on má vlastně splitnutý útoky na 2. Takže máš vlastně větší šanci dát ten kritický damage. A GG, no. GG. Tak. Ještě bych se podíval na to, kdo byl nejlepší hráč. Doufám, že třeba já. Rubik. No nic. Ale dobrá hra. Díky, že jste se koukali a někdy příště. Tak čus.